Já mám u mikrofonu jediného střelce včerejšího utkání Petra Průchu. Petře, s tou soustředění v Přerově pro váš tým už pomalu končí, jak se vám tady líbilo? Tak absolutně bez problémů. My jsme město nějak zvlášť nevěděli, protože jsme od 8 do 8 na zimáku, ale všechno ostatní absolutně v pohodě. V tom včerejším utkání vy jste někde narazil, dostal střed v rohu a potom jste se svěl na střídačce v té první třetině. Co se tam stalo? Tak dostal jsem tělem do hlavy a myslím si, že to je zbytečný v takových zápasech dělat si otřes mozku, takže jsem dostal trošku rozčilený, ale koukej, to patří, takže to je normální. Vy jste se ale po tom střetu velice rychle zvetil a ještě jste stihl vstřelit se první třetině branku a váš výkon se potom korunoval, nebo je pozvedl velice a dá se říct, že se vám ten zápas povedl včerejší. Jo, tak hraju ve výborný lajně, mám tam skvělý spoluhráče Torresena a Finogenova, my hovíme si a hraje nám to zatím dobře, dáváme nějaký góly, takže dobrý. Vy jste včera byl na ledě poměrně dlouhou dobu a po tom dvoufázovém tréninku dopoledním, cítil jste už únavu na konci? Tak tady to soustředění je o tom, aby se celý vlastně absolvovalo v únavě, protože člověk si musí zvyknout na to hrát v té únavě a vydržet to, takže určitě jsem to cítil, ale to je normální a na to si člověk zvykne. No, děkuju.